dobrý záběr. Člověk nás to málem zvezlo do škarpy, jo. No, ale už si zažil horší cesty. Třeba v Mrákotíně. Já našel jsem je dokonce v objížďku, aby jsme nejeli přes Mrákotín. No. Vím, že to teď stejně nepojedeme. I když vlastně jo, možná ve studený vyjedem. Takže když nějaký rally. Levá 2! Pravá 4, jo. Kostelí jdeš pravou.